Vážení televizní diváci, vítám vás u listopadového vydání Kobeřických minut. V budově obecního domu jsou nové nášlapné dávkovače na dezinfekci. Tyto dávkovače jsou umístěny u všech vchodů do budovy. Prosíme vás, abyste při každé návštěvě obecního úřadu používali dezinfekci. Obec Kobeřice se zapojila v letošním roce do soutěže o nejlepší radniční listy a účty na sociálních sítích. Naše obec se umístila v soutěžích na krásných místech. Obci Kobeřice byla nabídnuta účast v nové soutěži, jejímž cílem bylo oceňovat úřady, které přistupují aktivně ke komunikaci s občany. Soutěže se mohly zúčastnit všechna města a obce, rozdělené do kategorií podle počtu obyvatel. Cílem celého projektu bylo zhodnotit komunikaci veřejných institucí, a to zejména prostřednictvím sociálních sítí a tištěných periodik. Vše hodnotila odborná porota, která se zaměřila na různá kritéria, jako například grafické zpracování, obsah, rozmanitost textu nebo kvalita fotografií. Hodnocení poroty, bodové i slovní, obdržel obecní úřad společně s certifikátem o umístění. Hodnotil spolek Kvalikom, který se zabývá komunikací veřejných institucí, a jeho snahou je, aby české veřejné instituce tyto kanály využívaly profesionálně. Obec Kobeřice získala první místo v soutěži Zlatý laik za správu účtu na Facebooku a třetí místo za periodikum Kobeřické noviny, to vše v okrese Opava. Opět jsme pro vás připravili pár fotografií, jak se Kobeřice proměnily v čase.
Na internetových stránkách www.hladiny.cz můžete sledovat aktuální stavy hladin na řekách a srážkové úhrny. Data jsou zeměgrafických stanic Českého hydrometeorologického ústavu, podniku povodí a lokálních varovných systémů měst a obcí. A kdo oslavil své narozeniny tentokrát? Dne 26. října oslavila krásných 80 let naše spoluobčanka paní Krista Malchárková z ulice Louky. Dne 30. října oslavila jubileum 80 let paní Helena Baránková z ulice Slezské. Dne 3. listopadu oslavila úctyhodných 91 let paní Štěpánka Holešová a dne 5. listopadu oslavila jubileum 80 let naše spoluobčanka paní Alžběta Hanzlíková z ulice Nádražní. Všem oslavenkyním přejeme ještě jednou hlavně zdraví do dalších let. A toto již byla poslední zpráva těchto listopadových kobeřických minut. Já vám děkuji za pozornost a těším se opět příště.